mačky. Ale ten hřebec, ty vole, ten hřeb, ty vole. Ale podle mi nemá nahoru, ty. Kecáš, ty, Lukáš. Lukáš. Zadej, ty Martino. To je námět na sochu. Jo. Vy to máte doma, vole, tak když to by z toho trička lepé. Za 50 nebo takhle ten, vole, co to je? Ale to za ten dával triku, vole. Na mojím, když to paní, vole. Zajíci, co ty si za svině? Ty nevěděl. Nejde o to vědět, vole. Já prosím, že jsem paní, vole. No, to je mačí, ty vole, to je mačí, ty to je kamarda, ty vole, tady. Je to ten kale. Ještě jednou vzpomínám, že tady je kapička, který je přišíváme na děti, jo? Dali mi tu mnohou pomoci. Ale plekar dobrý, vy! Cítušky musí jít.